Zdravím vás, veselí kulte! Haha, udělal jsem vtípek na slovo kult? Dnes se musíme se všema přivítat a taky rozloučit, pane Obrousku, protože je dost velká šance, že tohle je poslední díl, přátelé. Nebudu říkat, že je poslední KFCčko, jakože na pořád, protože to nevím. Naposledy jsem totiž taky netušil, že Ovečce má být nějaký nový update. A dívejte se na nás, jsme zpátky v kultu, je to tady celé předělané, máme to tady úplně nádherné a všechno se nám daří, tak se mi to líbí. A náš jediný aktuální úkol je... Donald, ne! Necháme je, ať se o něj postarají. Od toho máme márnici. Náš jediný úkol je promluvit se totiž s Billem. Takže jsi splnil svůj úkol, červená koruno. Bishopové už nejsou uvězněni. Co se s nimi stane, už mě nezajímá. Ale za to, co se stane s tebe... To je funny. On povídá o tom, jak vypadali po tisíciletích různí bohové a že prý vždycky byli velice podobní. Až na to, že náš design ovečky je velice zajímavý. Ano, jsme strašně hebočcí s roztomilýma ruškama. A proto tady pro tebe mám výhodnou nabídku. To jsme tady snad ve vesmírném teleshoppingu, že nám tady nabízí výhodnou nabídku. Teleshopping. Mám pro tebe hračku, kamaráde. Vysvobození nebo trest? Je to jenom na tobě, jak se na to budeš dívat. Cože? Co to meleš? Já mu vůbec nerozumím, co po nás chce. Heleme se. Ten jenž čeká. Final boss, kterého jsem se rozhodl tenkrát, když jsme dokončovali první řadu ovečky, neušetřit. Neušetřil jsem ho a popravil. Co to? Co je tohle ovečka? Přivedl jsi mě sem, aby si pokračoval s mojím nekonečným trestem? Odhalil moji ostudu? Zatracené jehňátko! Skoč si do portálu. Vím přesně, co s tebou uděláme totiž. Mladý bože, svět se kvůli tvojí přítomnosti mění. To je pravda. Tyhle zprostěrny rozhodně překládat nebudu. Ještě by se mi z toho ušpinila moje zářivá vlna. Prokázal ses být hoden své pozice. Zaujmi své místo na Panteonu. Sláva jehňátku! Sláva bohu smrti. Tak děkujem, Bile. A vypadá to, že jsme dokončili hlavní příběh této ovečky. Sakra, ještě nechci končit. My to fakt dohráli. Titulky můžu takhle urychlit, to je super. Nebojte se, naštěstí můžeme pokračovat. Stačí to takhle zapnout a hra nekončí. Skončí teprve, až řeknu já. Maximusy? Posledně si dost zradil svoje jméno. Žabiznodej pokoj, já se bavím s Maximusem. A prohrál si ve velkolepém fajtu. Dneska je ale tvůj šťastný den. Budeš mít další šanci na vykoupení. Co je, Žabizno? Ten hlas. Ne, už jednou si mi, Žabizno, říkala, že mě miluješ. Ok, dobrý, nechce se mě brát. Pořád, hodná žabizna. Dokud si mě ty ženské nechcou brát, tak je to v pohodě. Ty bre. Prosím, ušetři mě. Co to má za jméno, ty bre, nebylo jinak? Jelikož je to bývalý ďábel, tak mu podle toho dáme i jméno. Bude to Drápal, jako ten čert z Čerty nejsou žerty. No ty rozhodně ne, Drápale. Jsi drzý čert, Drápale. Ano, a tvá práce, Drápale, bude hrobník. Ty máš zase hlas. Už má pytel a jde pro Donalda. Protože náš minulý hrobník, Capybrora, šel už do důchodu. Takže jeho práci nemá kdo dělat. Počkejte! Na poprvé dneska! První světluška, podařilo se mi to. Posledně jsem jich chytil kolik? Dva. Konečně se mi to povedlo, máme nové zvířátko, co je světluška, velmi cute. Vím, že jste odposledně byli strašně zvědaví, co se stane, až ji chytím. Já jsem vám to totiž neřekl, že jo, schválně. Ale dneska se nám to už podařilo, veselý kulte. A naši noční pracanti, Dan s lehkou pokondřicí. Ty jsi starost? Já nechápu, proč pokondřice tak strašně moc pracuje. Ona by měla obcházet lidi a být starostka, ale místo toho furt maká. No nic, musíme jí za to dát nějaký dáreček. Velký, dostane velký dáreček, jak šel. Dvojitý satanistický kříž, nádhera, ten jsme ještě neviděli. Ne, že by podporoval satany, ale... Když je satan ovečka, tak je to v pořádku. Poslední den uděláme tedy to nejlepší jídlo, co máme. A naší dnešní epizodu ukončíme slavným fightem mezi Drápalem a Maximusem. Aim a ball! Já jsem je neukradl, byli mi darováni. Aha, počkej, tak tady máme dokončení příběhu s koťatama z minula. Možná se dozvíme, jak se k němu dostali. Byli mladí a potřebovali vedení. Vytržení z prázdné propasti, nyní jsou tvoji. Dělej si s nimi, co chceš, božíčku. Mně na nich nezáleží. Dobře, tak jsme rádi, že jsi vypovídal, Drápale. Než by na tom teda
úplně záleželo, co jsi řekl, protože naši hoši už jsou dávno u své maminy. Dokonce jsme se s nima málem poprali. Hele, pokonzice prostě stíhá být starostka, pracovat v dole, dělat na demonických oltářích a teďka tady připravuje nejlepší jídlo roku. Jestli si někdo zasloužil ten demonický zlatý kříž, tak rozhodně ona. A nás tady čeká ještě jedna promluva s očkem, aby se mohl zařadit do klanu. No jo, už vypadá i zdravě, očko. Až na tu hlavu. Kávčičko se mu směje. Tak jo, ještě jedna, dva, tři, pokonzice. Jo, jo, zasměj se. Tak, už můžem pustit. Stačilo. Běž se zúčastnit naší epické hostiny. Hej, hej, očko se nějak moc dobře rozumí s mojí ženou. Raději na něj hodím očko. A tohle je tvůj nový domeček, v pořádku. Pokud tady nespí pokonzice. Dobrý, tady je jenom důchodce Dan a pan Ubrousek. Dane, tak ty jsi z téhle série stihl být i důchodce, tak to je neuvěřitelný. Dokonce level up. Ještě by měl mít u sebe nějaké slzy boha. Jo, dokonce 6, tak si jdeme zatočit na kolotoči. Třeba získáme konečně toho losa. O, co to? Nechovej se jako blázen. Bůh nesmí být hloupý. Už si s ním nemůžu promluvit. Hej, nedávej mi. Ty jsi ještě větší. Nechce mi tam prostě pustit. Ale nadávek má ve svém slovníku teda opravdu hodně, to vám povím. Helbe, nech toho chudáka ježka. Vezmeme si ho raději k nám do klanu. Musíme si z něj totiž udělat velice special záležitost a to je tady tahle světluška. Ano, v tomhle zbarvení si představuju určitě světlušku. Něco takovýho. Tahle s těma brčkama od slurpíku vypadá velmi cute. Jméno pro světlušku. Bude to naše lampiona. Můžeš se třeba modlit, lampiono. Jinak někteří z vás píšou do komentářů, že si pletu kluky a holky, jo? Že to jde poznat podle toho, jaký mají oblečení, ale to není úplně pravda. Já jsem si to původně taky myslel, ale to, jaké mají oblečení, jo? Jestli mají krátké tričko, jako tady panda, nebo mají tady tohle dlouhé tričko, nezáleží na tom, jestli to je kluk nebo holka, ale podle práce. Jo, takže teďka lampiona má dlouhé tričko, takže by měla být holka podle téhle logiky, ale dívejte, když ji pošlem pracovat do dolu, tak se jí změní tričko. Jo, a najednou ho má krátký. Takže kluka a holku tady prostě úplně poznat nejde podle ničeho. Je to prostě na vás, jak si to uděláte. Kdybych chtěl tady očkovi říkat, že to je holka, tak je to holka, tečka. O, koťátka, pamatuju si je. Dvě koťátka v mých pazourech. Dárek. Nechtěl jsem, aby byl osamělý. Aha, takže drápal ty koťátka actually, dostal od Šamury. Tak takhle to bylo. Krevetka, ne. Ach jo, s bohem krevetku, drápal se o tebe postará. Nope, vypadla z mu z pytle, tak nic. Jsi drzý čert. V poslední epizodě si musíme dát určitě ceremoniál, aby na ovečku nikdo nezapomněl. Na velkou ovečku nikdy nesmíte zapomenout, nebo si pro vás přijde. A jo, máme tady poslední věc, kterou se můžeme naučit, což je práce. Zajímavé, všechna zvířátka budou pracovat rychleji, o 15%. A nebo tady máme zastrašení následovníka, což jim trošičku zvýší lojalitu, taky budou pracovat o 10% rychleji na 2 dny. Aha, ale to je místo našeho happy tanečku, tak to vůbec. Já mám rád náš happy taneček, nechci nikoho zastrašovat, my jsme veselý kult, kolikrát to mám vykládat. Tohle nikomu neublížilo a všechny zvířátka jsou teďka díky tomu lepší. Naše jáma na mrtvoli už vypadá docela hrozně, se bych s tím měl něco udělat. Nejprve se vám všechny zvířátka vyndáme ven, i když to vypadá velice funny to vyndávání. Ale musíme je pohřbít. V jámě na mrtvoli vždycky musí být dostatek místa. Jinak hrozí, že přijdou do klanu nemoci. Mrknem se, jestli nám ještě nechybí něco cool postavit. Ale myslím si, že už máme asi všechno. Ano, je to tak, všechno už máme postaveno. Náš kult je prostě veselý a slavný. Ale náš gladiátor Maximus spí na zemi, proč? Moje krásná manželka nám přivedla do klanu nějaké hladovějící zvířátka. Ta je tak dobrosrdečná. Samozřejmě, že to musíme přijmout. Teďka jsem na něj rychle klikl předtím, než mě stihl vynadat. Přeci jen jsem na to přišel. Nevím, jestli jsme měli tenhle náhrdelník. A ten je OP? Náš následovník, který ho bude mít, nikdy nezemře. Ahoj, tady Mit, který edituje tohle video. Trošičku jsem si spletl slovíčko dissent. A ukázalo se, že ten náhrdelník dělá něco trošičku jiného. Zvířátko, které ho dostane, nikdy nemůže být takhle s těma červenýma očima. Jo, že se proti vám zbouří. Takže prosím, omluvte moji chybičku. Párkrát to ve videu ještě řeknu špatně. Předveďte, co tam máš dál? Já chci losa! Nechci toho moc, jsem skromná ovečka a spokojím se s losem. Nebo se sovou. Nebo s gorilou. Dalšího psíka nepotřebujem, i když je roztomilej. Ne, to nejhorší nám padlo. Učení. Poslední slza.
Náhrdelník. Půjdu nám nafarmit další slzy boha a chtěl bych u toho vyzkoušet tady tuhle velice speciální blůzku pro ovečku. Ta dělá to, že nám zablokuje normální zbraň a budu moct používat pouze speciální útoky, ale vytáhneme si 10 karet na začátku. Takže to mi přijde docela zajímavé. Ještě očko něco chce? OK, myslel jsem, že půjdu do očistce, ale Šamura mi dal úkol, ať mu přinesu jeho lebku. Což rozhodně chci vidět, jak vypadá. Takže přeci jen máme ještě nějaký quest, co se týče příběhu. Máme tady opravdu hromadu karet. Žádná zbraň tady není, takže beru tyhle duchy a uvidím, jestli dokážu vyhrát za použití pouze kouzel. Jo, když klikám levým tlačítkem, to nic nedělá prostě. Ta hra takhle asi bude trošku delší, ale je to docela zábavný. Šamurova lebka. Ta nevypadá úplně jako od pavouka, že? Co bude umět? Nesmrtelnost na celých 8 vteřin? To je dost. To si ale pošetřím na boss fight. A moje oblíbená abilitka. Naváděné střely. Hele, tady je zvířátko, takže určitě půjdeme tímhle směrem. Je to i přes obchod tlusté číči. Třeba se tam dozvíme něco novýho. Tak to vypadá, že ne, ale můžeme si od ní vzít velký dárek. Sova, sova, nebo los, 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 los. Další mýval. Tak jo, uvidíme, jak si mage ovečka poradí s velkým bossem. Nesmrtelnost. Ó, nesmrtelná ovečka. Bojte se mě. Hezky blikám. Dostávám docela čouda popravdě. Ty naváděné střely na ten boss fight asi nebudou úplně nejlepší. To jo, tak tak. Ale mám slzu boha. A hodně řepy. Uděláme jim překvápko, něco jim sám uvařím. Nebudou čekat. Velká ovečka, ten nejlepší šéfkuchař pro ně nevařil už dlouhou dobu. Sakra, něco jsem připálil. Jde to vidět, že jsem dlouho nevařil. Tohle uklidíme my. Šup. Tak jo, najez se po kondřice. Nemoc tady i máme. Aha, to je zase z těch hrobečků, no jo. Dan zemřel. Veliká tragédie, přátelé. Kapibrora. Šemík. Většina našich nových členů kultu je mrtvých. Jenom lehká pokondřice pořád fárá v dole. Tak, šup s tebou do hrobečku. Ne, vedle. Do hrobečku. No jo, tady už se jí, hele. Tady už všichni mlsají. Najednou je klan zase spokojený. Hele, lampiona. Kdybychom ještě neviděli lampionič, počkej. Dostaneš ode mě. Náhrdelník nesmrtelnosti. Lampiona dostane démonický náhrdelník. Nesmrtelnost se necháme, když tak, na další pokračování ovečky, kdyby náhodou přidali nějaký nový update. Co je to? No, to je tvoje lebka, můžeš si ji nasadit zpátky, jestli chceš. Nevypadá teda úplně jako pavoučí, ale hele, nahodit si ji můžeš, kámo. Lampiona poletuje kolem záchodku, tak jak to brouci rádi dělají. Ta hra je úplně dokonalá, oni myslí na všechno. A já jdu teda do toho očistce farmit slzy boha. Tak jo, vracím se po několika úmorných bitvách zpátky do kultu. Tyjo, dokonce jsem během tohohle fightu nedostal žádnou damage, takže dostávám o 50% víc věcí. Tak to je hodně luxusní. Máme celkově 8 slz boha. Mám teda trošku strach, co se děje v kultu, protože jsem tady chvilku nebyl. No jo, lehká pokonzice důchodkyně. Ale jinak se zdá, že je to tady v pohodě. Sakryš, Maximus dal level up. Já mu ho nebudu actually brát, aby byl úplně stejný level jako jeho soupeř. Kde je Drápal? Nebo víte co? Hele, ok, ok, ok. Nevstekej se, Maxime. Jdeme ti dát level up a než bude souboj, tak vyexpíme actually i Drápala. Kde je? Drápal taky za chviličku už dá level up. Kalamářič, můj oblíbenec. Hlavně teda kvůli tomu jménu. No a my si jdeme zahrát na božský výherní automat. Tak se modlím, aby nám padl starý dobrý. Ano, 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 sob, prosím. Je to lev? Wow, o tom jsem ani nevěděl, že je ve hře. Příjemné překvapení, co tam bude dál. A few minutes later. Nevím ani, kolik máme už pokusů, ale moc jich není. A zatím to, přátelé, nevypadá, že nám padne los. My si toho losa prostě nevylosujem. Ah, poslední pokus byl taky neúspěšný. Někdo nám zemřel, koukám. KFCčko, bylo to kuře, které se dožilo 54 let. To je, řekl bych, asi tak o 54 let víc, než se dožívají ty KFCčkové kuřata, no. Takže nakonec žil dobrý život. A pozor, co to? Mě socha ovečky dala slzu boha. Jak je to možný? To je novinka, ale vůbec se nezlobím. Drápale, tady máš pár penízků, aby si dal level up. A sakra, těsně to nevyšlo. Nevadí, ale máme ještě jednu točku. Mám radost. Teďka nám musí padnout los, teďka to je osud. Osud, osud. A sakra, hlavně mi nenadávej, prosím tě. On se nemůže pomoct. Tady máš slzu boha. Přestaň breblat. Los, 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 los. Ne! O, co to povídá? Nemyslíš si, že mě můžeš podvést? Aha, on poznal, že to nebyla pravá slza boha. Vrať se s božskými slzami, nebo se už nevracej. Mě neoblbneš. No
No dobře, no, tak jo. Uklidni se ty nerváku. Já jsem taky nevěděl, kde se tam ta slza vzala. Tak jo, pak máme toho nového lva. Tady je, ten je moc pěkný. Necháme ho takový, jaký je, a samozřejmě se musí jmenovat Mufasa. Ne Musafa, ale Mufasa. Jako ten z lvího krále. Tenhle domeček se ti líbí ze všeho nejvíce, o Mufaso. Protože máš pořádný hlad, pojď sem. Připravíme ti něco z masa. Tady je ryba i steak, to ti bude chutnat. Žádné hladovějící zvířátka tady trpět nebudu. Pořádně se nadlábni. Ok, já naposledy ještě půjdu na výpravu. Opravdu naposledy, já zkusím sehnat ještě nějaké další slzy boha. Ok, veselý kulte, slzy boha jsou připraveny. Drápale, pojď sem. Potřebujeme, aby si dal level up. A tím se vyrovnal našemu druhému bojovníkovi, Maximovi. Nepak, bo tě máme Maxime, ano, tady je level 2. Nastal, přátelé, tady čas ukončit velkolepou bitvou druhou sérii ovečky. Rituál souboje a náš odvážný mýval Maximus dostane svoji druhou šanci, aby se předvedl ve fajtu proti hlavnímu bosovi z první série, proti Drápalovi. A vítěz, přátelé, získá náhrdelník nesmrtelnosti. Takže v tomhle souboji jde absolutně o všechno. Není to jen tak, Maximusi, tohle je tvoje druhá šance a vyhrává! Let's go! A na nás teďka samozřejmě je, abychom se rozhodli, jestli ušetříme toho druhého, anebo ne. A vzhledem tomu, že už jsem jednou toho jenž čeká zabil, tak by ode mě bylo hodně nehebůčké ho sejmout znovu. Takže ho ušetříme. Necháme ho naživu a z Maxima se stává náš nejúdatnější bojovník v klanu. Skoro nesmrtelný jako samotný Achilles nebo Herkules. Velká čest, přátelé. Velká čest. A my si teda za odměnu jdeme ještě zkusit vytočit toho losa. Prosím, ať to tentokrát padne. Další náhrdelník nesmrtelnosti nepotřebujeme. A poslední šance získat slavného losa. Je promarněna. Sakra. Tak doufejme, že ovečka ještě někdy bude mít update. Já moc krát děkuju za sledování, přátelé. Moc jsem si užíval tuhle sérii opět. A budu se na vás těšit. Třeba příště. Ahoj.